Servus lidi, mé jméno je Lodestru a vítám vás u dalšího dílu z Factoria ze série Technik. A dneska se podíváme na výrobu procesorů. Jo. Pokusím se nějak smontovat dohromady. A jinak... Jo. Teď tak říkám, že mi tady chybí ještě kyselina. No to nevadí. Kyselinu jsem asi potom dotáhnu, to je to nejmenší. Jo, tady mám mazivo a tady je ten ferik, jasně. Jo. Dobrý. Tak a jinak, ještě ke všemu. Dalším těm. Tady, to měl pravdu, tady chyběly trubky. Myslím, že tady ty dvě. Tady ta. Tady to je zprovozněný. A jinak jsem přišel na palivo z toho plutonia. Jo. Tady. Už dokonce vyrábí. Tady to obyčejný je. Tady už je pomalu plný sklad. A tady je plný uran pomalu. To je super. Jo. Tady jsem předělal výrobu. Tady to teda ještě manuální, no ale... Funguje to dobře. Jo. Tak to by bylo všechno. To je první věc. Jo. Druhá věc. Vím, že nevyšlo pár dní video. A... To z jednoduchého důvodu. Odešel mi internet. Nevím kam šel, hledal jsem ho všude po okolí. Nenašel jsem ho, takže... Musel jsem zavolat na pomoc, aby mi ho pomohli najít. Takže... Pokusím se co nejrychlejš dodat nějaký video. Ano? Že nebojte, neskončil jsem, akorát prostě nemám jak vydat video. Jo. Takže to je celý problém. Jo. No a teď se budeme na ty procesory. Ty opravdu, ale opravdu mám tak rád. Solder, komponent, transistor. Jo, tak to mám, ty tři věci mám, to je dobrý. Pak potřebuji integrovanou elektroniku. Jasně. OK, to je tohle. To se mi vůbec nelíbí. A pak potřebuju superior desku. To je tohleta. Jasně. A potřebuju... Počkej. Fiptaj. Jasně. Glass. Jo. Takže sklo a plast. OK. Počkej, to bude tady? Ne, to bude tady, ty vole. Jo. Tady. Jak vyrábíš dlouho? Půl sekundy. Dobře. Vy potřebuješ 10 sekund. Ty vole. Nenažraný. Desky vyrábím po kolika? Desky jsou... Tady. Dobrá, na jedné straně akorát. OK. Tak, ono to bude stačit. Oni vyrábí rychle, takže to bude pohodička. No. A potřebuju sklo. Já byl teda akčnější. Jo. A sklo bude někde... Tady to připojit. Tady teda ještě jeden. Či tam potřebuji i plast. Je. Dobře, tady úplně ne. Jak to? Jo, tady to musí být. Moje chyba. Jo, tady jsem. Výborně. No, tady je plast. Takže plast bude jedna. Jedna odbočka. Byl strašně chytrý to, co jsem právě udělal. Už lepší nebude. Co je tady? Silicon wafer. Ne, silikon plát. Jo. Křemíkový plátno. Jo. A já potřebuju sklo. Kde je sklo? Tady. Jo, jinak jsem tady přidal sklo a zlato. Plus tady stříbro. Jo, to teče tady odtuď. Fabrika je tady dole. Tady na zlato to potřebuje chlor.
Takže ten jsem jenom protáhnul tady odtud sem. A stříbro bylo tady, tak jsem ho hned tady využil. Se určitě bude hodit. Tak a já potřebuju teda sklíčko. A sklíčko teda půjde sem. Tady bude rozdělováč a sklo. Výborně. Tohle pěkně spojím. Tak. Takhle. Jo, to by mohlo být. Já tě asi pošlu ne tady. Jo, to bylo úplně nejlepší. To vyrábí opravdu rychle. Jo, to je v klidu. Teď potřebuji ten chlorid železitý zase. To je potřeba se úplně všude. Jakmile už se jedná o nějaký ty, tak je prostě nakýblovaný úplně všude. Počkat, jak vyrábíte rychle? 10 a ty? Jo, takže jedna ku jedný. Dobře. Ještě dám sem. To nemusím, můžu dělat klidně tady, protože takových toho se nepoteče tolik. Jo. To bude tohleto. Ne, posunu. Protože mi to vyjde. Teda aspoň doufám. Jo. Tohle sem a sem. No a teď potřebuji dotáhnout ten blbej chlorid. A ten je teda v plastákách. Dobře. Dotáhl jsem ho sem, dotáhnul, výborně. A já potřebuju... Jo, tady to půjde. Došáhneš sem. Došáhneš. Tohle je pěkně blbý, ale. Aha. Moje chyba. Tady. Jo. Tohle přijde sem. Tohle přijde sem. Tady bude tenhle ten. A tohle bude tady. Tohle protáhnu. A vyšlo mi to akorát. To je úplně nádhera. To je radost. Skoro, že to budu potřebovat ještě určitě tady. No jasně. To je bordel. Tak, ty přijdeš sem. Jo, tady už to nateklo, výborně. Nějakou tu trubičku. A je to. Jo, to mám. Sem teda připojím tohleto. Jo, desky pěkně. No. Ty přijdou tady. Sem hledám. Vás klapce prodloužíme. Jo. Úplně to vidím před očima, jak to vypadá. No. Nádra. Tady jsem se teda budu vykládat. To asi všem došlo. Tak vám prodloužíme prdílku. A tohle půjde někam tam dál. No a tady potřebuju... já jsem tam asi rozdělovač. Jo, tam jsem rozdělovač. Ty půjdeš sem. A ty půjdeš tady nahoru. Tenhle ten sloup je tady úplně na prd, takhle to posunu pěkně. Jo, to je úplně nádra. To jde tak krásně od ruky. Mám to docela strach, protože se to určitě zesloní, to je úplně jasný. No a tady potřebuju... Tohle to sem. Tohle můžu klidně dát až úplně tady nahoru. A takhle se to spojí. A první ingredience bude jednoduchá. Hlavně tu vůbec mám mataženou, očividně koukám. Ta je tady a ta půjde sem. Jo. Tak, tady bude měď. A vedle toho... jo. Vedle toho půjde železo? Nepůjde. Takže to budeme muset jít ještě o blok teda vedle, no. Bohužel. No, neuděláte nic. A tam potřebuju co? Zlato. To je moje zlato. Tak pojď. Pojď sem.
Pojď sem a ty dostaneš rozdělovač. Tak, výborně. Další hotová a ty přijdeš sem. Jo. No vidíte, máme kousíček za sebou. Tak, kam furt lezeš, tady to je. No a tyhle ty desky už chtějí procesory? Ano. Takže potřebuju tohle to vyrobit. Plast. Plast je jednoduchý křemíkový plát. Potřebuji 4. Kolik jich že vyrobím z toho? 8. Za 5 sekund. Tohle se taky vyrábí 5. Mhm. To znamená, že postavím fabriku zase na ten... A to zvednu. Zase o jedno. Jo. Myslím, jak se mě to pomalu rozšiřuje, ne? Tady a přibývá to nahoru. Jenom tohle jde furt do mě. A jo, proč ne? Tak nějak to dopadnou musí. Ne. Tohle. Tak. Sem dám teda sloup. Pracku. A pokud se nepletu, tak to chce akorát... Jo. Jsem si vyvěděl takových podzemáků, až to snad bude málo, ne, tyjo? Tak. Je, a to potřebuju, počkat, já to vlastně neměl ani vytažený. Ou. Ale to bylo, o, ještě určitě níž. Ještě určitě. Tady to vlastně bylo, tady ten pás to podle mě. Že jo? Že to říkám dobře. Říkám. Pamatuju si to. No, hlavně jsem to před chvilkou viděl, že jo? To je úplně jasný. Tak, tohle půjde tady. Tak, a tady se to spojí teda tady. Výborně. Další část hotová. Ty to dáš teda. Počkej. To nikam dávat nebudeš. Tady to prostě vidíš na pás. A pak se uvidí. Tak, montovny jsem si teda nafasoval, že jo? Když už je tam pěkně vyrábím v té fabrice, tak co bych si je nevzal? Že? Vy vyrobíte 5, jo? To není špatný. Tak, tohle sem. Já chci to kyselinu. Kyselinu, kterou jsem se sem nedotáhl. Mhm, jo. To je super, no. Na to nemám ani trubky už. Co udělat nebudu. To mě nebaví. Dobře. Takže použiju tady plastáky ještě očividně. Nic, já dám střih a jdu natáhnout kyselinu. Na to jsem úplně zapomněl. Hned jsem zpátky. Tak, jsem zpátky. Tady jsem to zapojil už. Jo, sem. Tohle se nespojí, takže tady a sem. Jo, takže mám připravený na ty wafery. Tak, ty přijdou sem. Ty klidně můžeš dávat k sobě. Tak. To vypadá, jo, ty jsou naplněný, výborně. Potřebuju teda drát a plast, OK. No. Jo, jak jsem dotáhnul tu kyselinu. Jo. Jedna bude mosazná, vždycky bude plast, mosaz, plast, a taky bude teda ještě mosaz. Ale nevím, jestli bude ještě nějaká kapalina, určitě jo, s mým čestím bude ještě minimálně 20. To je jasný. No a teď jsou dráty nějaký. Tady, hele. Tak pojďte, hoši, pojďte. Ne? Jo, tady. Pojďte, obouráme. A uděláme to samý, jak jsme udělali na té druhé straně. Prostě to tady narvu. Jo, takhle. Jo, čím to nepotřebuji tolik, vyrábí dlouho, tak ten pás to prostě stihne zásobit. Což je výhoda. Nevím, jak to teda bez dělat tenhle ten, ale i to by měl taky zvládat. Teda, doufám, no. Jo, přijdeš sem, výborně. Tady se napojíš teda ho tady. Tak, jedna půlka. A druhá půlka. A plast je až tady. Trefil jsem se, trefil, dobrý to je. No, aspoň něco. A tohle připojit. Jo. Je tam plast, jo?
Jo, je dobrý, to je. Pamatuju si to, nezapomněl jsem to na tu krátkou chvíli. No a tady teda... Co teče tady? Jo. Tady to vychází pěkně blbě. Jo, o to odteče jenom sem. Aha. Ale já je budu potřebovat na ty procesory. Jo, tranzistory. Takhle tranzistory... No vlastně ne. Tady je přebrodím. Sem a od toho tady potanuje tudy. To bude asi úplně nejlepší. Tudy prostě. Mhm. To by mohlo i tak nějak odpovídat. Hmm, nebo vyrobím od toho červená, jo, červenou. Tak. Tady odtud sem. A tady to prostě takhle zvednu. Jo, to by mohlo být. Tak a tebe teda zatočíme sem. Tebe prostřed. Nic, tam by měly být ty wafery. Budu potřebovat tebe určitě, to je jasný. Tebe jsem tam taky pěkně zahlíd. A pojď, pojď, pojď. A pak tam byly ty komponenty. Jo. A ty jsou tam, vemu si teda ty horní. Ty jsou tam tady. Čtyři věci mám a určitě je tam pět. No jasně. Jo, už vím, co teče tímhle proudem. Tak. A těch pět věcí já potřebuju teda ty procesory. Říkám to dobře? Říkám. Potřebuju dva. Dva, dva, čtyři, dva, jedna. OK. Pět kousků. Tyhle. Pět. Pěkný hnus, jako. Fakt, že jo. Teď je otázka, budu to chtít napojit? No i do prostředka dám. Tam taky budu muset dát jeden ten. Jeden druh. Musí dát tak dlouho 10 sekund, jo. No, nechám zatím 4. Teď to nebudu stíhat, ale to nevadí. Tak, ty si vemeš tady a tady. A jo, to prodloužíme. Tak. A ty půjdeš sem. A ještě teda vlastně, protože tam budou muset být pomocníci. Jo. A ty teda pojedeš procesorama ven. Nevím ještě kam a tady něco půjde dovnitř. Jo. Co tam narvu? No jakož tyhle ty jsou tady na kraji. Teď bych je mohl narvat tady. Jo, to znamená, že půjdou sem. A něco přijde tady odtuď. Takže takhle. Takhle sem. Co tam narvu? Asi tohle to bych mohl. Desky tam narvu. Takhle. Jo, to bude sraní s tím. To se mi vůbec nelíbí. No. To je jedna strana. Ještě musím domlátit tu druhou. A já ji narvu asi... Hned k tomu. Hm, to bude asi úplně nejlepší. Takhle a ty půjdete, vy půjdete tady. Tohle bude moci dál, výborně. I když podle mě mohli téct prostředkem ty modrý desky. Protože on nebude používat jenom ten procesor. Hm. Teď už je to jedno. Předělávat to teda opravdu nebudu. Tak a tohle půjde tady. A tohle... Zrada. Tohle půjde tudy. Jo. Sem a sem. Sem a sem. Jo, jo, jo. Čeho potřebujete nejvíc? Transistoru, jo?
tady těch march. OK. Takže takhle. A takhle. Tohle přijde sem. Tady takhle připojit. Jsem tam podzemák. A sem. Jo. No a teď tohleto. A to bude asi nejjednodušší. To půjde sem. A to půjde sem. Jo, to by i tak nějak mohlo odpovídat. Co myslíte? Co sem i vejde. Říkám, že je to nějaký krásný, ale... Mohlo by to fungovat. Už na ty psy, je to úplně bomba. To je super. Aj. Dobře. Sem. A vás teda napojím. Tak co? Vydobí mi to procesor? Co? A? Yes. Vyrábí to, nevyrábí to. Jak to? Aha, to vidím. Dobrý. Teď už by vyrábět tohle. Jo, tak jsem spokojený, funguje to. A já teda rozšířím. Rád bych vyráběl v 8, ale to mám pocit, že se mi asi nepovede. Určitě bude mít nějaký defekt. Počkej, ty budete takhle. Vy budete takhle a takhle. Tohle půjde sem. A tohle bude tady. Jo, tady. Prodloužit. Tady dva. Ty prodloužíš a prodloužíš. Výborně. Ty a ty. Jo. Ty to vyložíš sem. Ty sem a ty sem. Počkej. Musím tě protáhnout a tebe taky. Ne, tebe. Jo, dobrý, funguje to dobře. Až na tenhle procesor, který se mi tady vůbec nelíbí. Jo, sem. Tak. Tady si vyházím bordel. To nepotřebuju. Drátek patří sem. A co ještě mám? Sklo. Stačí mi jenom 2 kila, tak to pojď sem. Zlato nepotřebuju. Já jsem zlatý dost. Tady máte wafery na výrobu a ostatní vám nedám. Jo, tady ti dám procesor. A ještě jsem tam viděl... ...tohleto. No a vy vyrábíte jak dlouho? Taky 10. OK. Čekal jsem nějakou chujovinu. Ale to já si zapojím už za kamerou. Tak jo lidi, to bude všechno. Vyrobili jsme... Tohle to jenom, mohlo to být lepší, no. Budu se pro příště snažit. To by byly procáky a pro příště... Tohle se mi tak strašně nechce vyrábět. Nic, já si další díl rozmyslím, co budu vyrábět. Tak jo, tak se mějte a my se uvidíme u dalšího videa, protože ahoj!